jsme zpátky po 10 letech. To je, vidíte, tady máte Kameňákov jako na dlani. No jo, bohuši. Odsud se ta demokracie bude dělat sama. To jsem já, Pepa Novák, a jsem teď starosta. Nepíše se zasraný zastupitelstvo, ale zasraný zastupitelstvo. Mám sekretářku i tajemníka, který mi občas dělá i řidiče. Co je, bohuši? Prosím vás, pane starosto, nebyl byste tak laskav a neroztlačil mě trošičku. Bohuši! Vilma odjela jednoho krásného dne za Julčou do Austrálie, takže jsme zůstali s Pepíkem sami. Jenom říkala, že jí včera málem znásilnil lovec krokodýlů. Ale chlapskou domácnost zvládáme s přehledem. Co bude k snídani? Vajíčka. Jsou zdraví a jsou hned. Kurňa! Pane, a tobě to nevadí být takhle dlouho bez ženský? Ne, proč? To je vlastička. Myslíš si, že potřebuju ženskou? Nebo co? Ahoj, Pepane. Co? Ty nemáš česnek? Ne. S Pepíka mám radost. To je Novák. Mám Fíron. Tak se uči a pokračuj. Ve škole mu to kurňa jde. Jak to šlo? A asi chodí někam do skauta, protože sbírá nějaké bobříky. To je brutální bobr. Jeho kamarád Vincek je taky slušný kluk. Vnuk Karla, toho si určitě pamatujete. Stejně mi ten pramen na nic lidi už dneska ani neprcají. Jedo. Chodí do nějakého botanického kroužku, kde pěstuje kytky. Z Vinskova táty jsem udělal šéfa městské policie. Jestli tě někde s něčím někým chytnu, to ti takovou vrazím, že tě ani ten tvůj Google nenajde. Požádal mě o to Leo. Jo, když jsme u Lea, tak Klon, ten je teď v lochu. Navštěva. Tak řekněte, že nejsem doma. Zabil jsi tu svou tchýni. Otrávila se houbama. Leo, kůňa, teď má celou humu od krve. Tak to je náš Kameňákov po 10 letech. Hasky. Tak od 10. října se na vás těším v kině Kurňa.